Dívali jste se někdy na film nebo seriál a říkali jste si, že horší než s tímhle hercem to už snad být nemůže? Věřte, že může. Připravili jsme pro vás sadu těch největších volovin. Přichází top 5 nejhorších hereckých výkonů. Tak se připravte. Páté místo, Matt Hannon jako Joe Marshall. My víme, začínáme pěkně zostra, ano. Samurai Cop vypráví o bandě nepřemůžitelných japonských dílerů, kterých se bojí celé LA. Že celé? Kdepak? Existuje jeden muž, speciálně vycvičený jako polda s dlouhým hárem, který se nebojí gengu postavit. Jeho jméno je Samurai a herecký výkon jeho představitele je doslova legendární. Náš ostřílený bojovník se chvíli kouká, kam si dodáli, asi aby si znovu prohlédl scénář. Neváhá pronášet dlouhé monology a konverzovat o svém nádobíčku, zatímco jeho parťák předvádí snad všechno, co dokáže lidská mimika. Však se na to podívejte sami. No, he was a good doctor. Čtvrté místo, Deborah Reed jako trolí královna. Buďme upřímní, tady jsme mohli vybírat z více možností. Už jen samotní trolové nejsou trolové, ale spíš připomínají bandu trpaslíků, co se omylem spářila se skřety. Také jsme mohli vybrat toho týpka, co říká: Oh my God! Ale víte co? V téhle bizárnosti zastiňuje vše ostatní jen jeden herecký výkon. A to je královna trolů. Nebo spíš královna schizofrenie, která si předtím, než sešla po schodech, šlehla pořádnou dávku trolího LSD. I am going to welcome our new neighbors. Třetí místo, Jaromír Soukup jako premiér. Možná jste si mysleli, že tenhle výtvor z českých lhů a hájů zapomeneme. Věřte nám, že bychom chtěli, strašně moc chtěli, jenže to nejde, protože skutečný deneuralizér zatím nikdo nevymyslel. To, co předvedl Pavel Diviš, respektive Jaromír Soukup, snad nemá obdoby. V tomhle seriálu uvidíte všechno, proslov nově zvoleného premiéra, řešení vlády a také dvojroli, kdy si Soukup zahrál sám sebe ve svém vlastním pořadu. Já jsem ten, o kterém se tady bude ještě dlouho a po mnoho desetiletí hovořit. To vám garantuji. Ne, na tohle fakt ne. Hej, já na to kaštu, já jdu pryč. Jak někdo mohl natočit takovouhle hračku? Druhé místo, antiptačí bojová crew. Ptáci od Hitchcocka pobláznili celý svět, proto není náhodou, že jsme se o několik desítek let později dočkali jejich moderní verze, kterou bychom si mohli přeložit jako Ptákodemie. Orly přilétají, jenže tentokrát vás chtějí rozsápat na kusy a nakálet na vás atomovky. Naše skupina odvážných hrdinů se této hrozbě musí postavit, a to vším, co je po ruce. Pistolí, baseballkou, ale i ramínkem od šatu. Jasně, na druhé místo jsme mohli zařadit oba filmy jako celek, ale tyhle bojové scény, to už je úplně jiný level. Od kdy sakra zabijete ptáka tím, že na něj použijete ramínko? To už je fakt reálnější, i humánnější je zmlátit. Ne, to neudělali. První místo, celé The Room. A teď schválně, kdo z vás čekal, že tato legenda skončí na prvním místě? Prostě jsme nemohli jinak. Tenhle film proslavil zejména výkon hlavní hvězdy Tommyho Wiseau. Oh, hi Mark. Ale ani zbytek herců nikterak nezaustává. Tohle je zkrátka nekonečná studnice bizáru a špatnosti, kterou vám ale můžeme doporučit, pokud se chcete skutečně zasmát. Však považte, kde jinde najdete tak zajímavou scénu na střeše, nebo smyslnou postelovou scénu, výbuchy v steku, rvačky a mnoho dalšího. No a pak je tu i moment, kdy se Tommy snaží kopulovat s červenými šaty své bývalky. No comment. You are tearing me apart, Lisa! Doufám, že mé herecké výkony nebyly tak tragické jako v celé této top 5. Pokud se vám ale líbila, určitě nám dejte lajčík, stiskněte odebíreček a zanechte i komentíček a zazvoňte na zvonečeček.